Jo, ne, tom křoví, jak jsem tam střílel. 105, vole, dáme. Já jsem ho nehytl, jako. All in. 70. Jo, 70. Tam je nahyt, pizda. Ne, to mě, šejkovám je. Auto taky natuš. Tam vůbec někde? Uměla. No, to se zapojitil, vole. Ty vole, to taky je stejně chcípl, podle mě. Asi jo, no. Jako asi jo, no. Dobrý, já mám fet, pojď nahoru. A si prstnul zase na lvě, vole. O, někdo po mě snipí. Pojďte, ten nejdůležitější, když umíš pomovit sám sebe. To dělej, vole, dávej, kurva, co čekáš. Tady jsou. Kam ty prostě dáš loupu. No, asi. Však, jo, tak protože jsou tady, vole. Jo, aha. Pokalkulejte. Já jsem nastoupil do auta. Aaaa! Ježiš, ještě, že mám tu taku, vole. Já mám jeden 105 a tady minus 70, jo? Shakeu? Shakeu sama, shakeu sama. Vole. Krak. Krak. Ty pičo, no to ti trtká na ryc, vole. To někomu solidně jebe na znovu. Kebulu. Jako, vole, těl do piče, ne? Ne! No. A já jsem zase jinak trio, všichni dead, já jsem ho dorazil, ten soutek. Já mám 2 kilo, jsem carry, to je vodoman. Vrysky jsou. Killče, kde ten pet? Mám pet, já mám pet. Ale tady plus není nikde. Tady, dobrý. Já jsem ho zastavil, aby nám neutekl, špiclavé malý. Ty pičo, kámo. Ty špiclavé malý. Kurva, pomoc! A nás pušil, kurva. To vole, to nejde snipenout. Jako abych veneperoval. Tak kočou mini sebe vrah, ty pičo. Borci. To docela jo, no. Je nás slupka, no. Pojď, Bende. Tu jak nebyla hlava, 110 dostala ta hůž. Pojď, Bende, je nás dílnu. Hovado. Aha. Ta hůž dostala od minus 100, kámo. Nevím, jak tam byla hlava, vole. Teď čele ještě z SK, jo, borci. No a TP ještě, abych tam byl upadnul na držku. A to snaj, vole. A to nějakou nemám matra vůbec. Krakle, jsem dead. I'm Vojta, to se prostě... To jsou český gádžové? Jo, I'm Vojta. To jsem za větě půl ten, vole. Nezraj ty kokota. Zabil ho boost band, no tak to je fully over now. Good luck s hledáním tria. Vypadat. Vypadat, čím kam přistal ten kokot. Jak jsi mu ukončil kariéru. Kam letí? To kde je? Tady vole je. No je, jo, do piče. Upadl do piče, že jo, kokot. Kokote vole, do piče, no a tady máš jedno elko rychlý. Pojďte nahoru, pendem. A on někdo zničil ten. On zničil ten pendem, tak je rypeně. Pendem, ty máš třemi, píši můj chat. To není pravda, ty píše. Počkej, brle jde um, jo. A tam zase. Tak zase loupedu. Ne, loupedu ty. A proč dáváš na mě? Proč na mě dáváš na dřevo ty hovado, oni to spod kopou, chápeš? Ale protože jsou tady, proto loupednu, kámo, proč bych neloupedu. Kámo, mě to nezajímá vůbec. Kámo, mě to nezajímá tohle ratio, dead. Co nejlepší hráč v fialou taku, chápeš? Já tam ani nepůjdu, vole. Vedu dál, pryč. 35. 35, 35. Máš na pervě, ale tak. Tu dáš feedback, ty píčo. Ani nestavil. Já mám jeden kill, kurva. Ty vole, mě nese. Tady full trio. A tady další, tak počkej, já tady na to napravil. Tak já jsem bestie. Reálně, ty vole mini. Buď tady u tebe. Mám stack. Tak, mám jedno AP. Zrážím tě. Absolutní madman boost band. S fialovou takou, vole. Borac. Check. Peruzova. Marko bed. Ty tak, ty si u nás. Next trio. Fakt jo. Dostal jsem za 50, ale já taky. Dostal jsem bomby pecky.
Nechceš na high? Jo, jsem, ale... Já se healoval, tak dělal tady kousa. Pojď bio, pojďme. Čeloj, čeloj, čeloj. Jestli, on mě tahá, prostě no. Ani byli nejlepší, to fakt nešlo nic. Čekaj, čekaj, přenes ho, přenes ho, přenes ho. Nemá. Jako říkal, že máme málo killů a máme už vole docela dost. Mám skoro 20. To je fakt hodně. Banger. Tam se replay jsou, Nikdo není, vole, tam ani nezvíc. Nikdo není, nás se dopečet. Ne, tady, tam jsou před nama, tam hryci úplně. Rovně pořád. V tom keře, v tom keře. Tady typek, vole. Ježiš, já mám přijat. Já dostanu snipe zase. A odkud, kurva? Na se dopečet. No jsou keře, že jo, to daleko, jaký daleko. Jakýho keře snad? Ten dál, ten dál, ten tady dál. Tady slo, jako. Jo. Jdu opravit auta. Ježiška, můžu přestat. Jako vím, že v tom keři byl, nevím, tam ještě. Není, vole. Dostaneš mě bejtíš, Bende. Ne, kamo, oh my god. Bende, peduj, jo? Pojď. Pojď, pednu na stealthy, pojď. Jo, tady vidím, vole, Kinga. Provádím nálet Kingu. On je za tímhle stromem. Má spase. Au, kamo, jak tě hitujou do piči. Už letíme, už letíme. Já jsem boxlej, jako ryba. Je to fotr, jo. Ne? What? Má jedno má boltka. Dobrý, healu. Ne? On je u mě. Mě nahaj, u mě taky nahaj. To je ten druhý. Tady je. Ten nahaj minus 70. Kamo! Co? Tady je klubok lag. U mě jsou dva death, jo? Healuju se. Kde je špicla? Nevím, to někam dropuje, vole. Kamo, ať nedropne ke mně do piči hlavně. On to spadnu pedulu z někam, vole. No tak to je fully over. Opět jdu nahoru. Kámo, já mám lezit 2 killy. Já 10 no, prostě. Tady nevidím, že nic neznamená, no. Tady je nahoře, na ty věži jsou. Kde je ten pep? Máš peny? Tady jsou 4 flopery, vole, kde jsi byl? Aha. Mám 2 peny, no. Ok. Padně. Jsem strašný carry, ten voda ven úplně. Nemám pernu znovu možná? Já na ten spire, no. Jak hraju, byla to fečíš? Vaj! Nic, to nemá boosta. Ne, já šejknu. 90, on letí, letí, dostal 9 ve vzduchu. Crack, 27 vaj. 20... 50 vaj dostal, trefo. Nice. No, pak je pořád. Tady last pod nama. To je jedna, oni jsou, to je duo, teda solo, oba dva jsou solo. Jeden z nich dostal 100 pade, vole. Já jdu hina na monousko. Rytni to. Kurva, rytni to. No scope! Nice. Kámo, já jsem úplně bodovan, chat, neklipujte to. Ne, já všechno mistruju. Můžu na streamu, přísám, že to streamu. Nechte mi ten třetí kill, počkej, prosím, čekaj. Kurva. Jelej, pojď na noskou, baba. Máme, no. Já jsem, do chvíle, GG. To je panovat, kámo, ale to jste to viděli, ne, já tam každý úplně myslel vždycky. GG.